Vážení diváci, vítejte u nového videa, tentokrát opět pokračování opravu Renaultu Thalie. Co vlastně se tu teď děje? Promazávám si trny těch stěračů, ono je to myslím, že i v plánu údržby, že by se jednou za čas měli promazat. Přiznám se, že jsem to nikdy nedělal, teď jak tomu rozdělání, tak jsem se do toho pustil. Předtím, jak jste viděli topení, měl jsem ho připojený ke kabelu v autě, abych ho vyzkoušel. Řekl jsem si, že ho vyzkouším, než ho tam namontuju. A teď dopadl tak, no nic moc, prostě, není to úplně ono. Tady jste viděli, jak jsem si odmastil nebo očistil dosedací plochu, kde to, kam to topení patří. Teď do něj zapojuju kabely. Jde o to, že na spodku toho topení byla taková jakási mechovka, a ta se nedochovala, takže já jsem tam nanesl karosářský tmel. Proto tam to topení dávám tak krkolomně, abych si ten tmel nikde neotřel, abych dosedl přímo na to místo, kam mám, a proto jsem si to topení i očišťoval. Aby mi to topení tam lépe šlo, nebo respektive aby mi šlo lépe dotáhnout, povolil jsem si opět ten mechanismus stěračů, aby mi šel dát na stranu. Tak, tady dávám šrouby, myslím si, mám za to, že to topení drží na třech šroubech. Ne, že by tam byl vložně špatný přístup, ale to je takové hrozně utopené a není to úplně ono. Ale jako jsou na autě i daleko horší věci. Tak s tím si mobilem dávám tam ten poslední šroub, myslím, že třetí. Tak a samozřejmě pořádně dotáhnu dráčnou. To topení nefunguje úplně ideálně, první stupeň je v podstatě nepoužitelný, druhý, třetí a čtvrtý jdou v pohodě. Ten motůrek je prostě přidřený, nefunguje tak, jak by měl, takže je potřeba to myslet, kdyby člověk dal první stupeň, opět si myslím, že by mi schořila ta tepelná pojistka. Takže to je prostě takový blbý, ale jak říkám, nechtěl jsem ji už řešit a investovat do nového motůrku. Tak, když tam bylo topení, ještě nějaká kontrola, jo, vydat hadr, co tam zůstal. Vrátil jsem pak ten plastový, trojúhelníkový plast, nebo abych to nazval, který byl tady v rohu, vydal jsem ho z toho důvodu, aby se mi lépe vydávalo to topení. Při normální vyměně v okna myslím, že by se vydávat ani nemusel, že tam bylo prostoru místa dost, ale jistý si teď úplně nejsem. Tak, potom torpédo, jedna půlka a druhá půlka. Nic složitého, to se tam v podstatě jenom vloží, nacvakne a pak se to zajistí plastovými příchytkami, které jsem samozřejmě měl. A teď jdu na řadu ty plastové příchytky. No už vypadá hnedka víc jako auto. Pasadová guma kolem motorového prostoru. Je jenom obyčejné nasazení, teda se nic složitého. Ona nemá kam utíct, protože je přiklopená tu kapotou. A konec stěrače. Na tom černém skle jsou takové rysky, kde ty stěrače mají být, takže jsem jim dal na rysky, vrátil 13 matice, zlehka dotáhl a no zlehka, tak nějak s citem. A hotovo. Pak jsem ještě nasadil samozřejmě krytky na ty stěrače. Tak ano, to jsou ty krytky. No a vlastně výměna černého skla je tímto dokončená. Teď se mi stalo to, že se mi ten den nějakým záhadným způsobem to auto úplně vybilo. Já jsem nechal klíček v zapalování, ale bylo zapalování vyplé a stejně ta baterka se úplně vybila. Takže jsem si tady vytáhl nabíječku. Je to nějaká polská nabíječka, takové jako pochybné kvality, ale nabíjí. Musím říct, že jako to funguje, takže nic proti tomu. Máme tu dneska vyzvednutý nějaký nový díly, máme tu antény. Ten je vyloženě z dílerství Renault, takže originální díl.
Tak, další, co tu k tomu máme, zase opět odrenul tu konzole na střechu, do které se ten prut montuje. Taky originální. Těším se, že si to namontuju. Další díl, který už jsem ukazoval, ale dneska až se na ně dostane řada. Spínač varovných světel. Spínač stropní lampičky. Nissan Group, ono je to shodný i s Loganem. Prostě spousta francouzských aut a těch koncernových, příbuzných, což jsem teda myslím, že i jako Nissan v dnešní době je s Renaultem, takže na to všechno pasuje. A poslední zámek kufru, a ten jsem ozvlášť zvědavý, jaká to bude kvalita. Můžeme to porovnat s tím starým. Jasně, takže k tomu dostanu dva klíče. Funguje to tak, že to zamačknout nejde. Nejde zmáčknout. Tak teď jsem z toho úplně zmatený. Nevím. No, to mělo být odemčeno. Nejde, ještě tam takhle. No uvidíme, tady jsou nějaké dvě táhla, máme v autě jenom jednu, jak zapojit. Tak uvidíme, jak to vlastně má fungovat, já si myslím, že na mých tom kufru ještě něco chybí. Že jsem to možná tehdy vyndal a nevrátil, takže uvidíme, jak se povede ten zámek kufru rozchodit. A musím co víc k tomu dodat, jdem zaparkovat do garáže a jde se na to. Ještě bych chtěl dodat, máme tu tmel, tu konzoli antény si podlepíme, protože si myslím, že by vám tam mohlo týct, tomu není žádný těsnění. Nic, což to je takový divný. To je jako hodně divný. Nebo se to oblmcáme tím tmelem, aby tam neteklo, typa jako by se to skládalo ještě z jednoho dílu. A to je těsnění, i když já ho tam taky neměl, takže uvidíme, prostě dáme tmel a se tam teď nic nebude. Bude trošku jiný, ty vole. To už ukázalo, že to je každý. No super, tak to má být. Posledním krokem, nebo dalším krokem bylo montáž antény na střechu. Potřeboval jsem s autem jet, i když bylo dešťové počasí, takže jsem si ty díry po anténě zalepil hliníkovou páskou na kamna. Myslím, že na komínové trubky určenou. V té střeše jsou díry dvě, takže aftermarketová díla anténa použít nešla. Musel jsem použít tu originální. Potom jsem si to očistil, jsem to ještě odmastil, protože na té anténě jsem měl nanesený tmel. Bál jsem se, že by tam teklo, vypadalo to, že tam je žádné těsnění a tu konzoli anténě jsem tam takhle jednoduše nacvakl. Poté zevnitř se dá matka, pod tu matku se dá ten kabel, který vede k rádiu, na který se chytá signál a celé se to dotáhne malou ráčnou, opět s citem na nějaký nízký moment a když to máme, vrátíme stropní lampičku, která to schová. Pro antény jsem si dole natřel vazelínou, aby opět nezatuhla. Namontoval jsem ji jednoduchý a přebytečnou vazelínu otřel do hadru. Máme to hotový, je to pěkný. Dále jsem montoval
ten replikový zámek kufru, to jsem ještě nevěděl, jak strašně špatný je. V podstatě ho jenom vložíte, zadu zahnete 2 desítky matky, k té jedné druhou horší přístup, ale zase nic, co by se nedalo zvládnout. Potom, když to máte, je tam taková kovová páčka, kterou musíte do toho zámečku, do toho mechanismu zacvaknout a klíčem vám pak bude otvírat, odemykat a otvírat. Tady u toho byl problém, že ta příchyta, do které se ta kovová část zacvakává, byla dělána na daleko hubenější ten průměr toho kovu, takže jsem to musel vzít z toho starého zámku, z toho starého mechanismu, ty plastové části prohodit a pak jsem do toho teprve ten kovový drát vlastně dokázal zacvaknout. Celkově ten replikový díl je úplně hrozný a to otvírání vyžaduje takovej hodně cit, dá se říct fištron a musíte ty pokusy hodně opakovat, je to opravdu, ten díl je strašně špatný. Je to nějaký jako přeprodaný asi z Polska, ale výrobce je Čína a moc jim to tam klukům nejde ještě ty zámečky vyrábět. Já bych za ten zámek radši dal 1500 než 600 za takovýhle strašně špatný. Tak máme to tam, je tam klíč, samozřejmě nejde tam náš klíč, máme od auta 2 klíče teď. Tady už jsem asi zjistil, že to je jako fakt hrozně špatný a snažím se to tak nějak jako zamknout a odemknout. No a nejde to. No povedlo se, ale žádná hitparáda. Jako funguje to, ale budeme ten kufr zamykat asi pouze v nouzi. To je úplně strašný. Ne, to pošlem na reklamaci ten zámek. Tady nechci se mít, ale... je to takový, chce to fištron, no. Zatím to necháme, uvidíme, co bude dál. Takže paní kufr bude zamykat opravdu jenom v nouzi, když tam něco povezeme.